Před dvěma lety se to v českých médiích hemžilo vzpomínkami na jedinou panovnici na českém trůně Marie Terezi. Uplynulo totiž 300 let od jejího narození. Nově ale ožívá spor o její odkaz na Praze 6, která jí staví pomník. Proti záměru se totiž petici postavilo několik desítek obyvatel této městské části. Podle nich nebyla tahle reformátorka matkou vlasti, ale spíš má cechou. Stavět podle nich pomník cizí utlačovatelce národa vyzní jako cynický výsměch humanistickým tradicím této země. A doporučují, aby se u Prašného mostu vybudoval spíš pomník hrdiny protinacistického odboje Václava Morávka. Radnice ale trvá na tom, že Marie Terezie si pomník zaslouží, protože má klíčové zásluhy o rozkvět českých zemí. Pro a proti Tomáše Pavlíčka. do našeho studia přišli historik Ivo Cerman. Dobrý den. Dobrý den. A také překladatel a nordista Zdeněk Zacpal. Vítám vás. Dobrý den. Pánové, odpověste prosím v jedné minutě. Zda si myslíte, že si Marie Terezie zaslouží nový pomník nebo pomníky Ivo Cerman? Myslím si, že tento pomník si zaslouží, protože... My u nás v Čechách máme málo veřejných pomníků historických, které by byly spojeny s nějakými neutrálními obecnými hodnotami, málo těch, které nějak nejsou spojeny s tím nacionalistickým viděním dějin. A Marie Terezie je tady u nás v Čechách vnímaná tradičně jako panovnice, která zavedla povinnou školní docházku a tudíž jako připomínku právě těch vzdělanostních tradic tohoto, tohoto unikátního počinu v našich dějinách si ten pomník zaslouží. Co soudí o připravovaném pomníku Marie Terezie na Praze 6 nebo kdekoliv jinde zde někdo zacpal? Marie Terezie byla typickou představitelkou neosvíceného barokního absolutismu, která eh, potlačovala, která udržovala v zemi nevolnictví a která nechávala usmrcovat nebo týrat nebo byčovat evangelíky a která vypověděla taky židy, zejména z Prahy na tři a půl roku. Nemyslím, a kromě toho, pokud je řeč o všelidských hodnotách, za její vlády byla, a za vlády Habsburku byly omezeny nejenom národní svobody, ale také všelické hodnoty, protože mnoho i cizích učenců nesmělo více u nás dále působit. Nesměl působit například Johannes Kepler více, zatímco za české vlády nebo za české suverenity mohl a nesměli působit více ani třeba protestančtí horníci, odborníci v Krušných horách. Já bych začal takovou podrobnější debatu e, územními ztrátami, protože Marie Terezie ztratila dlouhodobě integrální součásti zemí koruny České, tedy Slezsko a Klacko. E, tím, že měla vojsko rozeseté po celé Evropě a nedokázala včas čelit v pádu armád, tedy pruské, francouzské, bavorské a saské. Co byste na to řekl, pane Cermane? tak neměla vojsko rozeseté po celé Evropě a hlavně v těch válkách uhájila existenci českých zemí. Tam hrozilo, že budou české země zcela rozebrány mezi sousední panovníky, na což upozornil už před pár lety historik Eduard Maur. A kdyby se tento plán té protihabsburské koalice uskutečnil, tak by třeba žádné české národní obrození vůbec nikdy nebylo. Prostě bychom jako celková země zanikli. Takže Tohle bych, viděl jako, tohle bych viděl jako velký úspěch a můžeme to srovnat s velice podobnou situací Polska, které se ocitlo uh, ve stejném ohrožení o pár let později, v 18. století. A Poláci, byť by to, řekněme z, dneš z dnešního děleska by to byl uh, stát, který více odpovídá ideálu národního státu než Habsburská monarchie, tak uh, Poláci tenkrát neustáli a Polsko těmi svými sousedy skutečně rozebráno bylo. Vy byste, pane Zacpale, vyčítal Marie Terezi ty jeho územní ztráty, nemyslíte si, i když za ceny tedy ztráty Sleska Klacka, Marie Terezi, jak říká pan Cerman, vlastně celistost českých zemí zachránila, protože kdyby se tehdy nepostavila rakouská armáda na odpor, tak by Čechy patřili Bavorsku, Morova, Slesku, což byly jednoznačné požadavky kurf kurfistů obou zemí. Já to Marie Terezi vůbec nevyčítám, nicméně ty, ale o české země Marie Terezi nešlo. Pro ní byla česká koruna šaškovskou čepicí, ale Marie Terezi je také tyto války prohrávala kvůli své netoleranci a kvůli tomu, že spousta kvalifikovaných a iniciativních lidí musela prchat do jiných zemí, včetně Pruska, které bylo tehdy pokročilejší ekonomicky a taky nábožensky tolerantnější. Nevypovídá o vztahu Marie Terezie k Čechám právě to, že označila českou královskou korunu za šaškovskou čepici, pane Cermane? Myslím, že to nevypovídá. Ona tohle to skutečně napsala. Je to v dopisu nejvyššímu kanceláři Hraběti Kinskému, kde říká, že Diebelmische Krone ist dem Narenhoigl gleich ale jako, to ona měla spíš špatný vztah k českým stavům, protože prostě v, tu, v ten klíčový moment, kdy do Čech vtrhla bavorsko-francouzská armáda, tak větší část českých stavů přísahala věrnost, přísahala stavovskou věrnost novému králi Bavorovi a to zkrátka narušilo do velké míry její vztah k Čechám. Mezi těmi největšími z jejich hlediska zrádci byl taky pražský arcibiskup, takže to nebylo jenom, nebyla to jenom šlechta. A to, řekl bych, na dlouhou dobu narušilo její vztah ke stovské reprezentaci. Ale jako doklady o tom, že by měla nějaký vysloveně špatný názor na český národ nebo obatelstvo země jako takové, tak takový doklad není. Nebyla ta poznámka o šaškovské nebo bláznovské čepici spíš než výrazem pohrdání českými zeměmi právě takovou ironickou poznámkou k tomu, co té korunovaci, jak bylo řečeno, předcházelo. Tedy když část českých stavů provolala králem bavorského korfirsta Pane Tady užíváme pojem české stavy, ale připomeňme, že oni z velké části nebo z většiny nemluvili česky a nejsou to ty poměrně svobodnější české stavy, které působily do Bílé hory u nás. Tak je to pravda, že v podstatě v té době české stavy vlastně, byla šlechta, která jsem byla povolána po Bílé hoře a svým způsobem vlastně zradila tu svoji pan, panovnici, pane Cermane? No, ty, kteří složili tu přísahu, tak z hlediska z výdeňské vlády skutečně se dopustili zrady. Byli za to potrestáni domácím vězením nebo prostě nějakými jinými mírnějšími postihy. Ale jinak ta otázka, jestli to byla česká šlechta nebo ne, tak tady chci říct, že po Bílé hoře si ty klíčové zemské úřady udržely rody skutečně českého původu, jako byly kinští, valštejnové nebo ze Slezska pocházející nosticové. Ta šlechta cizího původu tady byla, ale oni se snažili, řekl bych, integrovat do země, kde získali většinový majetek máme doloženo z případu některých rodů, že panoval v podstatě zvyk, že se mám naučit jazyk té země, kde mám většinu pozemkového majetku. Bohužel teda toho domácí výuku máme doloženo pouze v několika malých případech, což je dáno prostě stavem dochování pramenů. Ale víme, že třeba právě v 18. století se ta moda dát aspoň syny, učit česky skutečně rozšiřovala. Máme dochován dnešní, do dnešní doby třeba unikátní rukopisnou učebnici češtiny, která se používala v rodu knížat Schwarzenberku. Pokud přijmeme tedy tu premisu, že si dvorské úřady udrželi šlechtici českého původu, tak tuhle oznámku bych dal stranu, ale neuznáváte, pane Zacpale, že Marie Terezie se ukázala nakonec jako velkorysá vladařka, protože na tenhle akt zrady, dá se říct, tak neodpověděla nějakými popravami. Ti hlavní viníci byli jenom zbavení úřadů a pražský arcibiskup ji tak maximálně nesměl na oči. Uh, ano, jenomže některé kompromisy musí občas vládce udělat, protože jinak by ztratil moc úplně. To můžeme uvést paralelu třeba se Stalinem, který za druhé světové války, když mu hodně teklo do bod, tak vlastně taky se začal kamarádit s pravoslavnou církví a prohlásil tu válku za Velkou vlast, válku a tak. Ale to nemusí být ještě zásluha toho panovníka. A takoví ti vladaři, kteří měli větší zájem na skutečném prospěchu země, i když je nechci nějak oslavovat, byl třeba Josef I., Josef II., Karel Poslední a Leopold II. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na Plusu. A našimi hosty jsou dnes Zdeněk Zacpal a Ivo Cerman. V té petici proti výstavbě pomníku se píše, že císařovna sta tisíce lidí do dynastických válek. S tím byste nesouhlasil? No, ona za té svojí vlády vedla tu první sérii válek to byla obraná, to jsou ty války o dětství rakouské, kdy prostě hrozilo rozpad země. E, za útečnou válku bychom mohli považovat válku sedmiletou, kterou Marie Terezie připravovala e, s, s, se státním kancelářem Kaunicem. E, to měla, jejím cílem bylo prostě dobít zpátky Slesko. No ale jinak se po zbytek vlády právě, e, řekl bych, válkám vysloveně vyhýbala, a když potom těsně před koncem její vlády vypukla ta krátká takzvaná braniborská vlá, válka, nebo bramborová válka se někdy říká, tak Marie Terezie se přímo snažila tu válku co nejdřív ukončit a prostě neprodlužovat ty, zatímco Josef II. chtěl jaksi válčit až do vítězného konce, což teda tenkrát tak úplně nevypadalo. Takže ona měla vysloveně politiku spíš takovou se válek stranit a moc se do nich nepouštět, jo? No, nebyla skutečně jenom válečnicí zdonucení, protože se soustředila spíš na to udržení a konsolidaci těch stávajících zemí a ona sama říkala, že lepší je prostřední nebo nudný mír, než slavná válka, pane Zacpale. To není tak špatné, ale to je ta jedna rovina. Ale druhá rovina problému je, kdybych chtěla vyhovět těm svým poddaným a zlepšit jejich život. A v tom se příliš nevyznamenala, jak svědčí různá povstání nevolníků, které dopadly jako třeba sedláci u chrlumce. A připomínám, že v Rakousku to nevolnictví nebo ty robotní povinnosti nebyly nebo nebyly tak kruté jako u nás. Utiskoval Marie Terezie nebo její vláda zdejší poddané, jak se také píše v té petici, navíc se tam mluví také, o, pan Zacpal to také zmínil, o usmrcování evangelíků, pane Cermane. No, za její vlády dochází spíš, abych tak řekl, k zlepšení právních jistot poddaných, jo, protože ona navázala na předchozí vývoj, který dospěl v poddanském patentu z roku 1738 k tomu, že má vzniknout jakýsi zvláštní soud pro spory poddaných svrchnostmi že mám vlastně vzniknout jakési, jakési nástroji, jakési ústrojí právní ochrany poddaných před útiskem ze strany vrchností nebo před nějakými jinými, jinými spory. No a za její vlády teda něco takového opravdu vzniklo a do jisté míry to fungovalo. Bylo i, pár, bylo i pár, vítězných sporů, jako byl třeba případ poddaných z Litomyšelského panství Hraběte z Valštejna, nebo slavný případ, slavný případ, knížete Mansfelda, který byl vyšetřovací komisí usvědčen stýrání poddaných a z krutého zacházení, dokonce tam objevil nějaké mučící nástroje na Dobříši. Uh, takže to bylo prostě takový, to byly, jsou takové konkrétní případy, kdy jak si ta, ten, uh, ty, ty, státní nástroje byly uplatněny úspěšně uh, pro ochranu podaných. Ale no, ten postoj k podaným bych neviděl jenom jako otázku nějakých charakterových vlastností nějakého konkrétního podovníka. Tady prostě byla dobrá křesťanská tradice, uh, že se má k podaným přistupovat mírně, že všechny tyhle lety, uh, řekněme, útisky nebo nějaké přemýšlené případy krutosti, tak jsou prostě špatné už z křesťanského hlediska. A na to se vlastně odvolávaly i ty poddanské patenty, které se vydávaly v 17. a 18. století. Vy byste asi nesouhlasil, pane Zacpale, s tím, že během té vlády došlo ke zlepšení právních jistot poddaných. Jo, jenom maličkou vsuvku, to soustavné usmrcování evangelíku, ke kterému bylo navozeno některými dekrety Marie Terezie, to je ta křesťanská mírnost. A teďka k tomu druhému, už určitý úroveň právních jistot musí mít každý stát nebo každá velmoc, pokud má obstát mezi ostatními civilizovanými státy velmocemi. Nikdy jsem neříkal, že vláda Marie Terezia byla ta nejhorší možná a připouštím, že v těch zemích, která, které mají suverenitu zaručenou, ty právní jistoty nemusí být vůbec žádné. To znamená, že připouštím, že například Uganda za Idiho Amina nebo středoafrické císařství za Bokasy a nebo rovníková Gvinea za Maciasen Sen Guemi byly horší než vláda Marie Terezie, protože tam vůbec žádné právní jistoty neexistovaly, zatímco za Marie Terezie aspoň maličko. Co to usmrkoncování evangelíků, pane Cermane, to asi nebyl opravdu akt nějakého křesťanského milosrdenství. No, já si myslím, že jak si doby dobili pro následování evangeliků byly spíš před vládou Marie, Marie Terezie. Jo. Za její vlády tady byl teda jeden případ e, veřejného upálení e, židovského rabína z Nového Bidžova, který byl podozřelý, no, byl usvědčen, no, vyněn z toho, že nějak podněcoval křesťanské podané ke konverzi k judaismu. E, to ale nebyl vysloveně případ, který by inicioval Marie, Marie Terezie. Ona se v takových případech snažila spíš e, takové případy e, zmírňovat. Já teda myslím, že ona sice vysloveně nebyla, tole, nebyla nábožensky tolerantní, ale že by nějak vysloveně podněcovala nějaké zabíjení evangelíků, tak to bych teda neřekl. Já nevím, jako, jaké konkrétní případy máte na mysli. Pane Zatvale, ano, ty dekréty se opakovaly. Ohledně toho v 18. století je dobře dokumentováno asi 45 případů a konkrétnější data najdete v knize od Evy Melmukové, kterou mám mimochodem tady sebou. Pane Cermane, jsou to hodnověrné důkazy právě toho, že prostřednictvím dekretu Marie Terezie kázala, ne, dejme tomu, usmrcovat dekret, Ty, ty dekrety o pronásledování byly spíš z doby Karla VI. Jo, ne z její doby. Jo, ona sama teda skutečně odpírala toleranci, to je pravda ale že by vysloveně jako organizovala nějaké vraždění Anglíků, tak no, popravy, tak to myslím si teda pravda není. No, za bych... toho papaláše to dělají ti ostatní ti jeho prodřízení samozřejmě. Tak, já bych obrátil list a zeptal bych se na to, co tu zaznělo i na začátku a co zni... zaznívá nejčastěji za největší přínos jediné ženy na českém trůně. Se nejčastěji považuje za vedení povinné školní docházky pro děti od 6 do 12 let a to v roce 1774, což byl Sto let před Velkou Británií a ještě o něco déle před Francií. To byste jí, pane Zacpale, nepřipsal k dobru. No jenom, že Vedle bylo pokročilé prusko, kterou, které mělo celkovou tu civilizaci na vyšší úrovni a Marie Terezie se musela nějak bránit. A zase opakuju, že nebyla úplně nejhorší panovnící, to znamená, ale není to dostatečným důvodem, aby se nějak zvlášť oslavovala. On to ostatně asi... ta, ostatně ta gramotnost míra gramotnosti byla vyšší před bílou horou než za mnoho generací Habsburků později. Tak řekl byste to také, tak, pane Cermane, že ta gramotnost v podstatě jenom dohání to, co bylo před Bílou horou? Ne, to bych neřekl. Jako gramotnost v Evropě byla uh, všeobecně vyšší tam, kde byla větší hustota obyvatelstva. Ve městech a v oblastech, které měly vysokou hustotu obyvatelstva, jako bylo Nizozemí nebo, nebo Anglie, nebo severní a střední Itálie. Uh, co se týče té vzdělnosti před a po Bílé hoře, tak tady samozřejmě došlo k velkým ztrátám, způsobeným právě netolerančním přístupem k nekatolickým učencům, ale taky je pravda, že ta doba předbohorská byla skutečně dobou, řekl bych, že to řeknu, úpadku vzdělanosti, jo? protože třeba Karolínum, teda univerzita v Praze, tak byla v podstatě nakonec redukovaná pouze na filozofickou fakultu, a po Bílé hoře došlo k obnově všech čtyř fakult, zejména fakulty právnické. Jo, už jsme nemuseli jezdit studovat římské právo do zahraničí. A pak, se to, prostě pak jsme postupně následovali ten vývoj jako zbytek civilizované Evropy, že se tady začalo vyučovat přirozené právo. A právě doba Marie Terezie je epochou, kdy bylo přirozené právo zavedeno do výuky, byla založena katedra, v Praze byla dřív než ve Vídni. A, a s výukou třeba Karla Antona Martínyho a s jeho, s jeho koncepcí byla sem do našich zemí poprvé zavrná myšlenka všeobecných lidských práv a společenské smlouvy která se pak stala základem pro liberální pojetí státu, které se prosadilo pak ve druhé polovině 19. století. Konec konců třeba historik Jiří Hrbek z Akademie věd poukazuje na to, že bez těch školských reform, které se tedy netýkaly jenom školní docházky, ale třeba i univerzitního vzdělání a potom bez zrušení poradství Josefem II. by vlastně ani neproběhlo národní obrození. Co vy na to, pana zácpala? A co ta síť hustá síť partikulárních škol, které existovaly před Bílou horou a co ten, dejme tomu moderní slovy, citační index eh, mohli u nás působit takový velikání jako Komenský anebo Kepler před Bílou horou, a ten taky přednášel díky panu Bacháčkovi na univerzitě, zatímco potom nemáme hvězdná jména, i když nepopírám některé specialisty, úzké specialisty, u nás máme i za těch dob, kdy jezuité vzali vládu do ruky. Um. Ještě, protože náš čas se pomalu chvíli ke konci, tak ta petice vytýká této panovinnici třeba zrušení České dvorské kanceláře. Neznamenalo tohle, jak říkají někteří historici, vlastně konec ústavní existence starého českého státu, počátek rakousko herského dualismu, pane Cermane. To ještě ne. Rakousko-herský dualismus je skutečně až otázka vyrovnání z roku 1867, kdy se vlastně ten stát de facto rozpadl na dva státy. Jo. Prostě ta rakousko monarchie potom v těch posledních desetiletích už se skutečně potácela, řekl bych, v ústavní krizi, která ji nakonec srazila na kolena. Ale za Marie Terezie to ještě takhle nebylo. Zrušení České dvorské kanceláře bylo tak vnímáno historiky v druhé polovině 19. století, kteří se snažili nějak rekonstruovat vývoj českého státního práva. A v tom okamžiku, v tom aktu, viděli jakýsi konec, jakési aspoň správní odlišnosti českých zemí. Ale tak. Vy se na to díváte jinak? Ty. No, tak já nevím, já myslím, že ta samotná Česká dvorská kancelář ve Vídni nezaručovala nějakou celistvost českých zemí, to byl prostě opravdu jenom správní a odvolací soudní orgán. Uh, tam prostě České země se nějak, jak Čechy a Morava se tak nějak uh, průběžně oddalovaly, protože byly obě v mnohonarodostní monarchii, takže se snižovalo to povědomí o vzájemné soudnaležitosti. Podobně jako dnesko v Evropské unii se uh, řekněme posilují regionální identity. Uh, a řekněme, uh, co se týče jakéhosi celku, tak uh, Habsburgové například... Uh, uh, Obnovili, uh, obnovili české vysl u uh, věčného sněmu v Řezně čímž uh, aspoň navenek vyjádřili jakousi uh, celistvost uh, nebo existenci Českého království. A dokud se nechávali korunovat, tak to byl výraz toho, že jak se tu, no, to České království skutečně uznávají jako celek. Ano, ona se Marie Terezie skutečně nechala korunovat Českou královnu. Nakonec i má podíl na dostavbě Pražského hradu, té fasády, že, té cibule na věži svatovícké katedrály. Vy byste jí vytýkal to zrušení České dvorské kanceláře, pane Zacpele? No to jsou už do, do značné míry cizí věci. Co se týče toho Pražského hradu, tak nejsou vidět tak hezky ty krásné staré románské a gotické části. A ještě co se týče toho právního systému, bych připomněl, že u nás bylo vlastně zvykové právo Common Law, takže u nás se právo vlastně na těch univerzitách moc nestudovalo, protože u nás byl ten systém, jako v anglosaských zemích je povětšině dnes, a jaký byl taky je ještě trošku déle v Polsku a ještě déle v Maďarsku, u nás ho právě Habsburkové 1627. O tom jsem taky psal v článku o Viktorinu Korneliovi ze Všehrd od českém humanistovi před Bělhorském. Když se pokusíme zhodnotit nejenom vládu Marie Terezie, ale celé té Habsburské dynastie, bylo pod ní Rakousko žalářem národů, jak se zvlášť za první republiky ještě tradovalo, pane Cermane? – Ne, nebylo. Jako, ten výraz Žilář národů, my jsme po něm pátrali on se opravdu před rokem 1914 prostě nevyskytuje. E, František Ladislav byl jednou přirovnal Rakousko k Pensylvánskému vězení. Jo, to znamená k takovému modernímu systému vězení, které je zaměřeno na e, výchovu toho vězně, na jeho, abych tak řekl, mravní povznesení s tím, že ten vězeň tím, jak se zlepšuje, tak je mu povoleno vstoupit do jako lehčích tříd uvěznění a dostává stále víc práv. Jo. A myslím si, že tohle tohleto přirovnání je, řekl bych, přilehavější. Vystihuje, vystihuje, tak vývoj Rakouska a naše, naše, postavení v něm ve druhé polovině 19. století. A, a v čem byste viděl tedy přínosy, dejme tomu, vlády Habsburku v českých zemích? Ano, udrželi české země v celistvosti a umožnili tady kulturní vývoj, který nás udržel jako součást civilizované Evropy. Pane Zacpale, vy určitě nebudete souhlasit, víte. V první řadě je důležité mít národní suverenitu a právě, právě ty systémy, které vzniknou národně osvobozeneckým bojem, jsou často dobré. Ono se to teďka v té dlo, době zaměňuje, protože ono často nějaký Habsburkové nebo nějaký paf, papež nebo islámský stát nebo sovětský svaz to potlačí a zkompromituje. Jo? Ale právě tady ten vstřícný postoj k Rakousku, Rakousku, Uhersku vytýkal Rígrovi i TG Masary, který nakonec uspěl a který z, z nás, který daleko víc než Rigr přispěl právě k zachránění českého národa a vůbec tady, tady toho kulturního prostředí. Ale viděl byste tedy zásadní negativa, tedy na vládě Habsburku v Čechách, navzdory tomu, co bylo řečeno, celistvost, třeba i ochrana před tureckým nebezpečím a tak dále. Turci byli v některých ohledech tolerantnější, například v náboženském ohledu a kromě toho nepopírám jejich špatné stránky, ale některá města na Balkáně byla ve starých dobách, nemyslím tím už konec 19. století, ale ve starých dobách kvetla více. Poslední schrnující komentář Jeho Cermana. Já no, vlastně ty, to, to, to srovnání pruská nebo osmanské říše je historicky vysloveně mimo musím říct, jo. protože když tady zaznělo to, to nahánění podaných, 100 000 podaných do válek, tak to je něco, co dělalo Prusko právě. To byl prostě vysloveně vojenský stát a o toleranci v osmanské říši by se dalo s úspěchem pochybovat. Panové, tolik dnešní pro a proti. Za účast v debatě děkuji Zdeňku Zacpalovi a Ivu Cermanovi. Díky a nashranou. Na Naschledanou. Děkuji. Nashranou. A Tomáš Pavlíček přeje ničím nerušený poslech dalších pořadů Českého rozhlasu Plus.